Dnešní české Grand Prix jsme sledovali starty i českých dvojic, českých reprezentantů, z nich si nejlépe vedla Rozálie Sovová. Gratulujeme k 5. místu v dnešní Grand Prix ve Vzduchovicích. Děkuju. A jaký byl pocit po parkouru a jaký je pocit a spokojenost s 5. místem dnes? Tak já jsem jela jako druhá, takže jsem po jedné chybě nevěděla, že půjdu na dekorování, že šly jenom 4 dvojice čistě. A myslela jsem, že jich pojede víc, ale parkour byl docela těžký, takže nakonec to vyšlo na 5. místo. Přišla jedna chyba, 4 trestné body ti zavřely cestu do rozeskakování. Kde ta chyba nastala a možná z jakého důvodu, podle tebe? Tak nastala v Ačku na 10ABC na Komáku a s tím mám občas trochu problémy ve dvojskocích a trojskocích. Tam jsem ji neměla do oblouku tolik na... Měla jsem ji víc na předku, takže tolik nevyskočila a nastala prostě chyba. Sedala si 12-letou klisnu jménem Ela, je to tvoje stájová jednička, je to tvůj nejlepší kůň, se kterým se chystáš i na evropský šampionát? Ano, Ela je vlastně jediný můj kůň a teď je to moje stájová jednička a doufám, že ještě dlouho bude. A jaký je tedy další postup? Jaké jsou další plány, co se týče s evropským šampionátem, mistrovstvím Evropy, jak budete dále pokračovat? Tak... My už na žádný závody s Elou nepojedeme, takže se budeme hlavně připravovat doma. Připravovat doma a prostě snažit se jí co nejlépe připravit na Evropu a aby šlo co nejlíp. Budeme držet palce, ať se to vydaří, ať ty přípravy jsou co nejlepší. Děkuju.